Vážení kolegové, vítám vás na dnešní přednášce z fonetiky a fonologie. Název dnešní přednášky je Úvod do problematiky, takže se společně pokusíme dotknout takových ústředních a základních témat, která jsou spojená s fonetikou a fonologií. Na úvod bychom se ale měli říci několik základních informací k rozdílům mezi mluvenou a psanou formou jazyka. Je zjevné, že celá řada přirozených jazyků světa existuje ve dvou základních podobách, v podobě mluvené a v podobě psané. Tyto podoby se ale od sebe samozřejmě liší, zejména použitím různých výrazových prostředků. Jiným termínem se tomu také říká substance. A právě těchto výrazových prostředků se dá využít pro vyjádření různých myšlenek, ale také jiných složek komunikátu, například postojů, protože pomocí mluveného slova dokážete vyjádřit postoje daleko lépe než například pomocí psaného textu a podobně. Když se zaměříme na psanou formu jazyka, tak musíme říci, že psaná forma je samozřejmě mladší než forma mluvená. Psaná jazyková forma je odvozena od normy zvukové a je společensky více závažná. Je vlastně trvale platná, ačkoliv v současnosti ty rozdíly ve společenské závažnosti velice často jsou stírané. Můžeme si to demonstrovat například na různých projevech politiků, které nejenom, že jsou zapsané, ale jsou také nahrané a samozřejmě posluchači to publikum potom sleduje videozáznamy z těchto projevů, které jsou umístěné na YouTube. Psaná podoba jazykových projevů se řídí kodifikací. V případě češtiny je norma kodifikována v pravidlech českého pravopisu. Mluvená forma jazyka, ta je starší než forma psaná, nicméně samozřejmě obsahově je shodná s podobou psanou. Je ovšem formálně specifická, protože obsahuje elementy, které v psané podobě jazyka nejsou a těmto elementům nebo těmto jednotkám se říká specifické prostředky souvislé řeči. Kromě jiného, mluvená forma vlastně obsahuje různé parajazykové prostředky a mimojazykové prostředky, no a na ty se zaměříme právě na tomto následujícím slajdu. Jak už bylo řečeno, mluvená forma obsahuje specifické prostředky souvislé řeči, jiným termínem se tomu říká také suprasegmentální jazykové prostředky, nebo chcete-li parajazykové prostředky. No a ta mluvená forma je také doplněna různými prostředky mimojazykovými, například optickými, nonverbálními, body language a podobně. Když se podíváte na fotografii vpravo dole, tak vidíte právě ukázku toho, jak se dá body language použít například v poslanecké sněmovně. Mezi specifické suprasegmentální prostředky souvislé řeči patří zejména intonace, mluvní tempo, barva hlasu, pauzy, frázování, přízvuk a tak dále. My se o těch elementech budeme bavit v rámci dalších přednášek a také seminářů. Nastává otázka, jak zvukové prostředky vlastně zkoumat, nebo jakým způsobem fonetika zkoumá jednotlivé zvuky, jednotlivé suprasegmentální elementy. V podstatě se mluvená řeč dá zkoumat s použitím dvou základních metod, nebo respektive dvou analýz. Ta první analýza je analýza suprasegmentální, ta se právě zaměřuje na jednotlivé suprasegmentální jednotky. No a pak existuje také segmentální jazyková analýza a ta se zabývá rozborem jednotlivých hlásek, jednotlivých fonémů, jednotlivých slabých, jednoduše jednotek, které jsou nižší než slovo. Základní metoda, která se využívá v rámci zkoumání fonetiky a fonologie, se nazývá fonetická a fonologická transkripce. Je to vlastně přepis zvukové podoby jazyka do podoby grafické. V rámci této transkripce se využívá specifických symbolů a tyto symboly se uspořádávají do mezinárodních fonetických abeced. Ty abecedy mají nejrůznější zkratky a názvy. Můžeme zde uvést například zkratku IPA, což je vlastně označení pro mezinárodní fonetickou abecedu, případně API a další. Základní princip, který se dodržuje v rámci fonetické transkripce, je princip, kdy jeden znak označuje jednu hlásku. Tady mám slovo například les a to slovo les má tři
grafémy nebo tři písmena a také má tři hlásky, protože každé z těch písmen je vlastně reprezentováno jednou hláskou. V následujícím slajdu se podíváme na mezinárodní fonetickou abecedu. Můžete si všimnout, že tato abeceda obsahuje celou řadu specifických znaků, specifických písmen. My si potom v semináři vysvětlíme, co jednotlivé značky vlastně znamenají a jakým způsobem se provádí analýza jednotlivých slov a jak se provádí fonetická fonologická transkripce v praxi. Samozřejmě při analýze se využívá také moderních informačních a komunikačních prostředků a používá se vlastně celá řada různých softwarových nástrojů. Mezi ně patří třeba WASP, který se používá například na Londýnské univerzitě. Tento program je naprosto zdarma, můžete si ho stáhnout v rámci našeho e-learningového kurzu a můžete si zkusit pomocí tohoto programu nahrát svou vlastní řeč, zkusit si třeba vygenerovat intonaci, podívat se, jakým způsobem je třeba vaše řeč modulovaná, jaká je výška řeči, jaká je intenzita vaší řeči a podobně. To, co vidíte na tomto slajdu s analýzou řeči, je vlastně frekvenční analýza lidské řeči. V té horní části vidíte, jak vypadá takový záznam lidského hlasu, lidské řeči. V tom prostředním sloupci potom vidíte syntetickou řeč, to znamená záznam, který je generován přímo počítačem. A v té úplně spodní části vidíte intonační křivku, vidíte specifický průběh právě intonace, ať už toho člověka nebo toho počítače. Samozřejmě tato analýza, která používá ICT, není analýzou jedinou. Existuje i analýza pomocí takzvaných spektrogramů vokálů. Opět na slajdu vidíte, jak taková analýza vypadá. No a spektrogram vokálu, ten se právě používá, když se zkoumají souhlásky a samohlásky v určitých případech, kdy se zaznamenává jejich délka jejich trvání. Takže to, co vidíte tady, je vlastně slovo maminka zachyceno do podoby spektrogramu. No a nyní se již zaměříme na fonetiku jako vědu. Na úvod je třeba říci, že fonetika je vlastně nauka zabývající se zvukovou stránkou jazyka. Je to převážně deskriptivní věda a vlastně označuje jednak proces vytváření zvuku v mluvních orgánech, takže vlastně popisuje, jakým způsobem vznikají zvuky a jednotlivé hlásky. Dále se zabývá percepcí lidské řeči a také porozuměním lidské řeči. Mimo jiné sleduje i auditivní prostředky lidské komunikace a akustické prostředky lidské řeči. To si vysvětlíme za chvilku. No a v neposlední řadě zkoumá také mluvený komunikační proces. Podle toho, na co se zaměřuje, se také fonetika dělí a dělí se na takové tři základní podtypy fonetiky. První skupinu nebo první podtyp tvoří fonetika artikulační. Jak už název napovídá, artikulační fonetika se zabývá zejména tvorbou hlásek, tím, jak se hlásky vytváří v jednotlivých artikulačních orgánech, v modifikačních orgánech, jakým způsobem vlastně hlásky vznikají. V rámci této fonetiky se vlastně jednotlivé hlásky rozdělují do systémů. My se ty systémy budeme učit. Jeden ten systém se používá v rámci popisu souhlásek, druhý systém v rámci popisu samohlásek. A například díky artikulační fonetice můžeme rozdělovat souhlásky podle místa tvoření, podle způsobu tvoření a podle dalších kategorií, právě podle toho, jak se v těch jednotlivých artikulačních a modifikačních orgánech vytváří. Dalším druhem fonetiky nebo typem fonetiky je fonetika akustická a auditivní. Samotná akustická fonetika se zabývá přenosem zvuku prostředím, přičemž ke studiu v rámci této fonetiky se vlastně využívá signál lidské řeči, který je měřený objektivními metodami. Představme si to tak, jako bychom si nahráli například projev našeho prezidenta a zkoumali tu samotnou nahrávku, zkoumali kromě těch slov, třeba i různé šumy, různé zvuky v pozadí a podobně. A tím bychom se vlastně snažili akustickým způsobem posoudit ten získaný materiál. Auditivní fonetika, ta zkoumá lidskou řeč na základě sluchu. Samozřejmě lidský sluch je omezený, nedokáže zachytit všechny frekvence, je omezený takzvaným sluchovým polem.
Takže je zde určitým způsobem omezena možnost toho vnímání. Takže ta auditivní fonetika není tak přesná, není tak detailní, jako je právě fonetika akustická. No a posledním typem je vlastně fonetika percepční a ta se zabývá tím, jak vlastně posluchač nebo chcete-li příjemce jednotlivé zvuky a samotnou řeč vnímá, jakým způsobem je zpracovává v rámci sluchových orgánů, jakým způsobem ta samotná percepce vlastně probíhá. Na tomto slajdu vidíte takzvaný řečový řetězec, který vlastně propojuje všechny fonetiky a ty druhy a ty typy fonetik do jednoho funkčního celku. Takže když se zaměříme na spodní část obrázku, vidíme, že řečový řetězec, neboli také jiným slovem speech chain, se dá rozdělit na jazykovědnou úroveň. To je vlastně to, jakým způsobem dojde ke zpracování toho zvuku, slov, vět v rámci mozku. Zdali pochopíme, co nám chce mluvčí sdělit, zdali ovládáme jazyk, respektive kód, v rámci kterého komunikace probíhá a podobně. Další úroveň je úroveň fyziologická. Fyziologickou úrovní komunikace se zabývá artikulačně auditivní fonetika. No a tady jde o to, jakým způsobem se vlastně ty jednotlivé hlásky vytvářejí, jakým způsobem lidé dokáží tyto hlásky zpracovat, jakým způsobem probíhá proces slyšení a podobně. Třetí úroveň je úroveň akustická, jak už bylo řečeno dříve, akustická fonetika se zabývá právě tím přenosem zvuku v prostředí, takže akustická úroveň, tam jde o to, jakým způsobem se přenáší mluvená řeč v prostředí. Opět se dostáváme k fyziologické úrovni, protože jakmile chceme něco vyslovit, tak samozřejmě na té druhé straně ten posluchač to, co vyslovíme, přijme. A zde se jedná o proces percepce, to je ta fyziologická úroveň percepční. No a poslední část zase tvoří jazykovědná úroveň, to znamená, jakým způsobem dokáže posluchač zpracovat ty informace v rámci kódu, jazykového kódu, který se používá. No a nyní se zkusíme zaměřit na stručnou, velice stručnou historii fonetiky, takže zkusíme si vysvětlit, jak vlastně fonetika vznikala, jakým způsobem se vyvíjela od těch prvopočátků až do současnosti. Základy fonetiky lze hledat už u indických gramatiků. Ti se zabývali popisem sanskrtu a vytvořili sylabický popis tohoto jazyka. Slovo sylaba znamená slabika a sanskrt je jazyk slabiční. On vlastně obsahuje ne jednotlivé hlásky, ale obsahuje přímo slabiky. Zatímco v češtině máme třeba k, g a h, tak v rámci sanskrtu není k, ale k, není g, ale ga, není h, ale gh a podobně. Tento systém právě indičtí gramatikové propracovali velice důkladně a na obrázku v levé straně vidíte, jakým způsobem rozdělili samohlásky a souhlásky. To, co je nahoře, to jsou samohlásky, takže vidíte A, E, I, U a další. No a to, co vidíte dole, to jsou souhlásky, ovšem ty souhlásky jsou rozděleny podle způsobu, jak se vytváří. Podobným způsobem jsou rozděleny mimochodem i v rámci systému souhlásek v češtině. A nejde tady jenom o to, jak se vytváří, ale také o to, kde se vlastně vytváří, v které části artikulačních orgánů. Takže to je jenom pro představu. S tím, že tedy tento popis sylabický je vlastně první systematický popis, který se dá zahrnout do oblasti fonetiky na světě. Vznikl tedy ve 4. století před naším letopočtem. Pokud se podíváme dále v té historii, tak ke skutečnému rozvoji fonetiky došlo vlastně až na přelomu 19. a 20. století. V té době se totiž rozvíjí experimentální fonetika. A ta se rozvíjí zejména proto, protože se začaly používat nejrůznější přístroje a vynálezy, které umožňovaly zachycovat a také reprodukovat lidský hlas. Experimentální fonetika se vlastně zaměřovala na zkoumání zvukové materie, to znamená na zkoumání všeho, co jsme schopni pomocí přístrojů zachytit. No a první fonetická laboratoř vznikla v roce 1897 v Paříži a jejím zakladatelem a hlavním takovým experimentátorem byl
abbé Pierre Rousselot, kterého vidíme také dole na fotografii. A ten obrázek uprostřed vlastně zachycuje takové ty první primitivní přístroje, které byly používány právě pro výzkum a pro experimenty v rámci té experimentální fonetiky. Postupně ovšem experimentální postupy a experimentální fonetika přestala stačit potřebám lingvistů. Prostě ty totiž zjistili, že díky té experimentální fonetice už nemají moc co zkoumat, takže došlo k takzvané krizi fonetiky. No a v rámci této krize se vlastně vytvořila úplně nová věda, která se začala nazývat fonologie. O té se budeme bavit za chvíli. Po druhé světové válce se začala poprvé využívat spektrální analýza mluvené řeči, tu jsme si ukázali vlastně už v předcházejících částech. No a kdybychom se posunuli do současnosti, tak v současnosti se v rámci fonetiky pracuje zejména s výpočetní technikou, existuje celá řada různých speciálních softwarových nástrojů a produktů. Byly vytvořeny nejrůznější systémy, například na automatizaci transkripce s prediktivním zachycením textu. Zkusím vysvětlit to, co to znamená. Ten termín automatizace transkripce znamená, že my do počítače nahrajeme nějakou zvukovou nahrávku a počítač dokáže sám přepsat tu nahrávku do textové podoby a dokáže i prediktivně opravit nejrůznější chyby, protože se snaží porovnávat ten náš zápis s morfologickým slovníkem. Ty programy obsahují morfologické slovníky, databázy slov a slovních tvarů a to, co my nahrajeme, se snaží tyto programy porovnat s tou databází a vyhodnotit. Takže jsou to velice kvalitně zajímavé systémy, používají se například pro diktování, pro diktáty. Nemusíte diktovat sekretářce, ale můžete diktovat do počítače a ten počítač sám přepisuje ten záznam do textové podoby. Samozřejmě vznikla celá řada systémů i pro syntetizaci lidského hlasu, takže napodobení lidského hlasu, ty se třeba používají například jako podpora sluchově postižených. Typickým příkladem je třeba využívání internetových prohlížečů na internetu, kdy sluchově postižený si k tomu prohlížeči nahraje speciální program, který za něj čte jednotlivé internetové stránky, takže převádí tu textovou podobu do podoby zvukové. Nyní se zkusíme krátce zaměřit na historii fonologie. Jak už bylo řečeno, fonologie vznikla z krize experimentální fonetiky. No a jako věda se zaměřuje zejména na fungování hlásek, na to, jak hlásky fungují. Zatímco fonetika je taková deskriptivní věda, která popisuje artikulaci, popisuje percepci a tak dále, tak fonologie ta se zaměřuje na to, jaké jsou rozdíly mezi jednotlivými hláskami v konkrétním kontextu a jak vlastně jednotlivé hlásky fungují, jak se navzájem ovlivňují, jakým způsobem tyto hlásky fungují třeba v různých jazycích a podobně. Základní jednotkou, kterou fonologie zkoumá, je jednotka, která se nazývá fonem. My si tu jednotku budeme za chvíli vlastně definovat. Tato jednotka byla poprvé definována Bodoenem de Courtenay, což byl polský lingvista. Ten vlastně spolupracoval ještě i s dalšími kolegy, zejména s Nikolajem Kruševským. Bohužel nestihli své společné dílo systematizovat, Kruševský zemřel, Courtenay musel emigrovat, takže nevytvořili nějaké ucelené dílo, které by se dalo považovat za nějaký propracovaný systém fonetiky či fonologie. Fonologie se systematicky rozvíjela ve 30. letech 20. století v rámci tzv. Pražského lingvistického kruhu nebo také Pražské školy. V fonologii se systematicky věnovali třeba Roman Jakobson, Bohuslav Trnka, Josef Vachek a další. Nicméně za zakladatele moderní fonologie je považován Nikolaj Sergejevič Trubeckoj, který vlastně vytvořil dílo Základy fonologie. Ono to dílo bylo publikováno až po jeho smrti jeho žáky. Skládá se vlastně z Trubeckého přednášek. No a Trubecký sám vlastně zemřel v roce 1938 po výslechu na gestapu. Takže prostě zemřela, jeho žáci to dílo publikovali. Na tomto slajdu vidíte právě ty takzvané velikány fonologie, a to je ten Bodoen de Courtenay a Nikolaj Sergejevič Trubeckoj. No, my se posuneme k české fonologii a zaměříme se na dva nejvýznamnější průkopníky české fonologie, kteří se zabývali opravdu systémem českých hlásek, českých konzonantů, českých vokálů.
Tím prvním je Henry Kučera, což vlastně byl Čechoameričan. Byl to Čech, který emigroval do Spojených států, kde potom působil na celé řadě univerzit, například na Harvardu, na univerzitě na Floridě, na Brown univerzitě a podobně. No a Henry Kučera vlastně vytvořil první synchronní popis fonologického systému češtiny, vydal knihu, která se jmenovala Phonology of Czech. No a tento systém, ten fonologický systém je vlastně popsán staticky a uzavřeně. On tvrdil, že systém hlásek je vlastně uzavřený. A právě pro tuto přílišnou statičnost a uzavřenost byl potom kritizován dalším průkopníkem české fonologie, což byl Josef Vachek. Jinak ten Henry Kučera, protože vlastně vycházel z Harvardské univerzity a využíval postupů Harvardské lingvistické školy, tak tyto postupy využíval i v rámci té své činnosti a aplikoval ty jednotlivé teorie právě na systém konzonantů a vokálů. O Harvardské škole a fonologii se budeme bavit v dalších přednáškách. Dalším důležitým průkopníkem české fonologie byl český lingvista, byl to vlastně anglista, jeden z prvních anglistů vůbec u nás, a také bohemista Josef Vachek. Ten kromě dalších děl vytvořil velmi důležité dílo pro českou fonologii, a to bylo dílo Dynamika fonologického systému současné spisovné češtiny. Toto dílo vyšlo v roce 1968. A v tomto díle popsal také podobně jako Henry Kučera systém českých hlásek, ovšem popisuje tento systém jako systém dynamický, proměnlivý. On tvrdil, že vlastně různé hlásky se posouvají z takzvaného centra k periferii a naopak, a tvrdil, že do jazyka přirozenou cestou hlásky vnikají, například z cizích jazyků, a naopak také z toho jazyka vystupují právě tím, že se nepoužívají, odsouvají se z centra na periferii a přestávají se postupně používat. Takže to jenom, aby bylo jasné, prostě Josef Vachek, reprezentant dynamického přístupu k fonologickému systému. Tak, a nyní se zaměříme na základní jednotky, respektive na základní jednotku fonologie, a to je fonem. My už jsme si uváděli na předcházejících případech, že vlastně ti zakladatelé fonologie se snažili určitým způsobem definovat ty ústřední jednotky, a vlastně definice fonému zní, že fonem je nejmenší abstraktní jednotka řeči, která nenese význam, ale má schopnost význam rozlišit. Zase zkusíme si tuto definici vysvětlit na jednoduchém případu. Představme si, že máme dvě slova, máme slovo pes a máme slovo les. V tom prvním slově máme hlásku p, v tom druhém slově máme hlásku l. My tyto dvě hlásky můžeme nahradit termíny fonem 1, fonem 2. Když se zaměříme na slovo pes, tak vlastně to p v rámci slova pes nemá žádný význam. Jediný význam, který má, je ta schopnost rozlišit to slovo pes od slova les. A to je právě to, co je schované uvnitř té definice, že je to vlastně jednotka, která nenese význam, ale má schopnost tento význam rozlišit. Samozřejmě, jak vidíte na slajdu, těch definicí je daleko více. Podle Jakobsna a Halleho je například fonem soubor distinktivních příznaků, podle významného ruského lingvisty Isačenka je to zase instrukce pro akustický signál. Těch definicí je více, ale my se budeme v našem kurzu držet té definice Baudouina de Courteného, a tuto definici vlastně postupně převzal i Trubecký a převzali ho i čeští fonologové. Fonémy v systému hlásek existují ve dvou základních vztazích, a to je vztah podobnosti a odlišnosti. A když se teď zaměříme na tento slide, tak si uvedeme dva příklady, jak mohou fonémy v jazyce fungovat. Ten první případ jsme si popsali. Máme dva fonémy, jeden ten foném je pes a druhý ten foném je les, a rozlišují v jazyce význam. To je jednoduché, předpokládám, že jste všichni pochopili. Ovšem může nastat i situace, že máme jeden foném, například foném n, ale ten foném n existuje v jazyce ve více variantách. Například foném n existuje v češtině ve dvou variantách. Máme slovo noc a máme slovo Kongo. Zkuste se zamyslet, jakým způsobem se ta slova vysloví. Když řekneme slovo noc a když řekneme slovo Kongo. No samozřejmě liší se od sebe výslovností n, liší se, to n se liší místem tvoření. Prostě v těch slovech je různé místo tvoření. Zatímco ve slově noc se n vyslovuje jako hláska přední zubodásňová, to znamená, vzniká v místech, kde je hranice zubů a dásní, a jazyk v tomto místě se vlastně dotýká zubů a dásní,
Tak to N ve slově Kongo, to je hláska zadopatrová. Ona vlastně vzniká vzadu na zadním patře. Určitě víte, že existuje měkké a tvrdé patro, takže tato hláska vzniká právě na tom zadním patře. Podobně jako jiná slova, máme slovo nejenom Kongo, ale třeba Ganga, Mango, Manka a další. A to je vlastně příklad toho, že může existovat jeden foném, v našem případě ne, který má v jazyce více různých variant, to znamená více způsobů, jak se dá vyslovit.